Servus a vítejte. Musím říct, že už jsem tak strašně moc unavený aktuální situací, že už ani prostě nevymyslím nějaký debilní úvod. A nebo jsem prostě líný prase. No, takže já jsem si říkal, že by nebylo od věcí jít sem. Dáme hlavní divou linku. A pak si zase budeme blbnout chvilku. Tak. Aha, kde pak to je? Tamhle. Tak, tady budu muset, jo, dobrý. Takže, ne. Co? Jo, dobrý, to je ono. Tak, pojď. Vyskočit do jeskyně. Pavoučku! No, máš štěstí. Do pr... Jo, tady, dobrý, ty vole, do jeskyně, ne, to není do jeskyně, to je zase za tím, nebo za tím kámošem, který v podstatě asi kámoš není, nebo jak to mám chápat, tak, Korgatar has fallen, nějaký pičus, vole, prostě padl a černí kapitáni have odpověděli na tvou výzvu. Mimochodem, když se mluví o výzvách, je tady výzva na můj Twitch kanál. Pokud do Vánoc bude 100 followerů nebo sledujících, jak chcete, tak budu hrát o Vánocích Bloody Trapland znova. Takže jestli mě chcete vidět trpět, dejte tam follow. Vydrž, bratře. Chtěl nějakýho Greywalkera. Jeden z jeho čoráků musíme sejmout. Když je dneska tam pošleš, všichni budou mrtví. Je tady skrytý tunel. Aaron, je čas. Už je čas. S Bohem, příteli. No, tak přece jenom jsme přátelé. Dobrá, takže něco se dosralo. To zase bude... So the local war chiefs did nothing to prevent this sacrilege. Neudělali nic. Šéfíci neudělali nic, aby něco. They all perished in battle, my lord. Všichni padli v boji. Můj pane, všichni, kromě mě. Šéfík Ragbat. Naštěstí, ty jsi pořád živej. Ty pi... Přineste mi hlavu toho. Uklidni se. Hraničář. Z černé brány? Kde byla tvá odvaha, když zabíjeli tvou ženu a tvého syna? Zabte ho! Hele, dostal ses na můj list, píčo. Dostal ses na můj list, ty píčo! Sleduj. Za chvilku seš mrtvej, píču si. Víš to? Seš si toho vůbec vědomej? Dobr! Ty kokote! Do píče, on je to vůči tomu odolnej. To seš kokot. 3, 4... Ty debile! O, do prdele! 5, 5, 5, 5. Ne, do prd! Já jsem chtěl tohohle mamrda zabít! Vypičenýho kundu! Ty ve, kolikrát potřebuješ, ty píčo? A pojď. Ne! Jsem mačkal to F-ko, ty zmrde, skurve. Počkat, šlenk grebet, co? Šlenk, cože? Počkat. Vydrž, kámo. Tak, pojďte vy zmrdi.
Ale trošku si zapálíme. Ne, teď hořel, vole! Co to? Jo, jasný. OK, vydrž, kámo, vydrž. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá a seš v prdeli! No tak. Ty pičo! To bylo pěkný. Ty debile, vole, zasranej! Tak pojď! Ne, to není moje nejlepší. To nejlepší teprv uvidíš, ty sračko. Je tady nějaký píčus? Očkej, ty debile, vole. Co tady po mě házíš, nějaký sajrajty? I will reach. Co mě naučíš? Do prd! Jo, dobrý. OK, seš dole, píčusy. Už teď seš, píčo, mrtv... Mrtvej, vole. Skončil s vole. Co? Ještě ne? Ty vole, on má kolik? Jak chutná. Není temnota sladká. Dobře. Tak. Fuck you, píčo. Kdo si tro... Jednal si příliš... zbrkle? Povraždil moji rodinu před mýma očima. Co jsem měl dělat? Mluvíš? Se živými nebo mrtvými? Kdo jsi? Moje jméno je Lithariel. Tam od někuď. Máma mi řekla, you would be here, že tady budeš. No. Měla jsi zůstat tam, kde jsi byla. Tady není nic, než smrt. Přála si, abych se s tebou sešla. Měla... Vizi o návratu velkého... Přála si, abych ti dala nabídku. Jakou nabídku? To je všechno, co vím. Musím... Asi musím se vrátit. Můj tábor je blízko. Bude mi ctí doprovodit tě. Kouknem na to. Respektive kouknu. Back, vole, super. Mission complete, děkuji. Porazili jsme kladivo Saurona, ale Černá ruka pořád je a jeho mistr nejspíš taky, nebo tak něco. Takže, potřebuju Blue Milk. Tak, ale kde bych to našel? Co kdybych se vzal? Tohle je Messenger. Moment, kde jsem já? Já jsem tady. Co kdybych zkusil? To jsem vlastně hledal, to jsem nenašel, takže mrda. Takže pojedem tady, možná, ty vole, já jsem idiot. No, možná, že bych to zkusil, ale teď, hele, máme teda první, mimochodem, počkat, ona řekla, že kemp je blízko, vole, nebo respektive nedaleko. Jo, to víš, jo, to je tak nedaleko, vole, až jsem, počkat, takže, moment, tady je modrý, jo, tamhle je něco modrý, takže tohle to bych chtěl někde najít, vole, sice nevím kde, tady vezmu teda žlutou, já jsem jí mě, tyba jsem se tady, tohle jsem se taky snažil někde najít, ne? Ne, tak na druhou stranu. Vydrž, počkat, tady by to mělo být. Jo, tady to je, aha, no, konečně. Tak, super, máme teda další. Další mi...
Co? Jo, dobrý. Červený křížek a zelený... Tak to je tady, super. Počkat, kde to? Jo, tamhle. Hele, zkusíme tuhle misi. Do prdele. To je blbec. To je blbec. No nic, ale já budu muset takhle skočit. OK, tak jedem. Jedem. Tak, uvidíme. Tak, vem to, uvidíme. Jo, prostě zabít na tajňačku. Way investigator attract, cože? Levej shift a G. No, to úplně nevím, jestli jako... Počkat, jak to teda udělat? Počkat, kde je tady nějaký píči, vole? Ne. To je kokot. Než něco stihneš udělat, ty píčo, vole, tak seš mrtvej, vole. Počkat, takže... Lure enemies... OK, tak jo, tak to bude stačit snad takhle, vole. Takže, ale já potřebuju teďkon... Počkat. Jen to. Jo, dobrý, máme plno. Tak. Tak kde jste, vykreténi? Ovno, na sersi. Ty sračko, ani hovno, ani na to nemysli, ty píčusy. Dobrý. No tak. No, dobrý, ten by měl být taky v prdeli. Počkat, kde mám tady? Já se potřebu schovat. Do prčic. Ah, moment. Ale uděláme to takhle. A je super. A stačí prostě se k němu přiblížit. Vezmeme tohle. Do prdele! Hotovo. Dobrý. Paráda. Super. Tak, co máme dál? Tady to. Jasný. Je potřeba zachránit spoustu otroků. Takže... A zabít spoustu krete. Do prdele. No, takže by se mi jako... Co zase tady vymýšlí, čuráci? Vůbec netuším. Ty vole. Ale žádný takový, vole. Možná jsem ho nestihl zachránit. Dobrý. Vypadá, že... Vydrž. No, vybouchl ti chlast, co? Jseš nasranej. Počkej. V pohodě, kámo. Tak, osvobodíme teda tady pár těch. Osvobodíme, jasný, akcept, vole, prostě tady musíš osvobodit tyhle. Jo, to by šlo, jasný. Rescue, cože? Jo, počkat, to je ten jasný. Tak jo, takže... Takhle... A kdy... Jo, tady jsou
první. Moment, kolik jich je tady? Vydrž. No tak, ale jdem ho. Adi do prdele, píču si. Tak, hele, seš volnej, kámo. Seš volnej, kámo. Jasný, neboj se. Ty seš idiot. Dobrý. Tak. Tamhle, jo. To by šlo. Tak jo. Kurva. Já vím, respektive nevím, ale... DUPR! Dobrý. Pohodě. Pohodě, je to zelený? Není to zelený. Nevadí, uříznem si. Ty vole, kde seš, ty do prdele? Jo, oni jsou... A do prdele. Čus, kreteni! To je přivítání, co? To je přivítáníčko, co? Pěkný. Pozor! Žádný takový blbečku. Tak. Pavoučku, promiň. Dobrý, tak, co máme tady? Modrý, nevím, jestli to teda... OK, tak. Co tady? Rise, this Uruk. Počkat, takže nemůžu... Unlock Combat Drain. Do prčic, vole, já nemůžu Combat Drain, vole. No, nevadí. Tak, co tam dáme dál? Tak, co to... Ty vole, mě se úplně nechce. Ale zkusíme to, že bych to zkusil. Zdržování, nechci, vole, tohle ne. Tak, zkusíme, co třeba... Do prdele. Tak, co třeba, co třeba, co třeba, co třeba... Tady. Vezmem. Nebo takhle, vezmu tady to, pak tohle a pak tu hlavní ještě. Jo, to by šlo, akorát, že budu muset vypadnout z tohohle toho... Z tohohle toho... Kde je cesta ven? Tady je cesta ven, dobrý. Netopejíři. Ale kreténi, nasrat. Tak, díky. Hm, ještě u mě co, blbečku. Tak, tady jich pár sejmem. Jáš ty vole. Počkat, jak to mám? Tak si naserte, kreteni, seru na vás. Takže, hele, doběhnem. Může bych to fakt zkusil, přece jenom. Ty byste mi měli dát facku, že když o tom přemýšlím. Ne, já jsem řekl, když budu chtít vzít tu misi. Ale já o tom zatím jenom přemýšlím. Ne, vezmem to takhle. Vezmem teda další stealth misi. Tak, třeba se mi poštěstí... Kurva, dělej. Tak, vezmem teda tohleto. Vezmem to takhle. Co tady? Vezmem to potom, takže nejdřív teda, tamhle. Tak, co máme teda, červený křížek a zelený kopí. Tak, říkejme tomu kopí, no. Asi jedno, tak, šup. Ty vole, tohle je blbý. Tohle je hodně blbý. Ale víš co, do prčic. Tady máš. Ty to nepřežiješ, tak. No tak, jdem ho. Dobrý, tak jdi do prdele, díky. A já si jdu pro misi. Tak. Tohle, no tak. Dobrý, vezmem, vole, nevím. Prostě berem, pak se jim nějakého červeného stealth kill. Do pr... Bylo tohleto.
Tak tu jsem možná bral už, ty vole. Tu jsem možná bral, ty vole. Dělej, vole, pojď sem. Šup, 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 dělej, píču si. Tak, tamhle, hele, jeden. Hele, zkusíme to. Zkusíme to, aniž by mě zpozorovali, OK. Tak, jak říkám. No tak. Tak, pojď, blbečku. Dělej. Padni ty sračko. Tak, díky. Tak, co dál? Tamhle další. Tak, OK. Počkat. No tak, vylez nahoru, tak, ale dopr, ty seš i, no ne, no vole, jestli skočíš dolů nebo neskočíš, je úplně jedno. Tak, kde pak jsou další, ty vole, já bych se měl dostat, hele, zkusíme tady. Tak, OK. Zkusíme, no. Zkusíme to takhle. Rychle, šup, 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 tak. Dobrý, to by možná mohlo odlákat pozornost. Tak, další je tamhle. No, mě snad zatím neuvidí. Do prdele. To nedám, ty vole. Otoč se, ty píčo. Jenže já jsem v prdeli. No. By potřeboval tamhle, ty vole. By se otočil ten pošuk, vole, do píči. Kurva. Co to zkusit trošku? Moment, ty vole. Nemůžu. Už ses otočil, neotočil se, píčus, ty vole. Tak. Co to dá tamhle? Nebo co to zkusit? Ale blbost, takhle, přes tyhle ty. Jo, to by mohlo jít, ty vole. OK, zkusíme to takhle. Tak, dělej, šup, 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 šup. A naštěstí jsou to kreténi, co se... OK, jo, tamhle, aha, tak tady toho asi nesejmu. Takže já bych se měl... Jo, počkat, ale když já vezmu tam toho... Počkat, jak jsou tady, ty vole, oni jsou píči, vole, to je v prdeli. Počkat, já bych to mohl vzít takhle, dělej. No tak, vylez. Tak... Ouhouhouhou, no tak, ale... No tak... V klidu. Tak, vypadni, píču si. Tamhle ten je další. Ale počkat, tamhle jsou další. Kolik jich mám? 5, vole. Tak to bude... To bude blbý. Ale nevadí, to zmáknem. To je ještě... Ty vole, jakou dálku, ty vole! Vole, obrovský paláce, ty vole čůráci. No tak, vole, spíču si. Já si nejsem úplně jistý, jestli... No tak... Dobrý. Tak, další seš na řadě, kámo, neboj se, hned se ti budu věnovat, kámo. Tak, dobrý, hele, 7.
Aniž bych způsobil, nebo nějakým způsobem... Dobrý, takže já myslím si, že hele, tady jeden, druhý, třetí. Já si myslím, že tady ty dáme a je hotovo. Akorát, že to bude trošku díl trvat, no. Ale tak jako každá prostě mise, která za to stojí, respektive úkol, který za to stojí, prostě všechno zabere čas. A, poles. Paní sračko, díky. Tak, hele, 8. Ale teďkon to hlavně nesmím posrat, vole. Teďkon to hlavně nesmím posrat. Tak, pojď sem, blbečku. Tamhle byl ještě jeden, ne? Co to tam bylo, ty vole, se mi to něco zdálo, vole. Kde ten pošu poslední, vole, respektive ne poslední, ale poslední, kterýho zabiju. Je to tamhle, do píči. Prdele, a co tady ten pošuk? OK, tak seš mrtvej, kámo. Sorry, blbečku. Tak, dělej, ale já potřebuju. No. Tak, super. Teď už mi je to jedno. Tady máš, ty smrade, hotovo, jupí, další mise, paráda. Super, a dokonce mám 1-1-1, jupí, jabarabadu. Tak, jdeme teda, hej, kam to zmizlo? Vždyť tady jsem měl ještě nějaký otroky. Co si vzít ten nejdřív? Jasný, bereme artefakt nejdřív. Tak, vezmu teda, ne, počkej, tady, vem to, dobrý, díky, tak, a do prčic. Vezmu teda nejdřív artefakt, tak, ty vole, 700, jo. Nevadí, to nějak zvládnu. Tak. Do prčic. Ranger, jděte do prdele, čuráci. Nemám na vás náladu, kreténi. Já je zavedu do tý, do jeskyně. Do prdele, to nebyl dobrý nápad, to nebyl vůbec dobrý nápad, ty vole! Vem to. Tady vůbec nemůžeš bejt, ty vole. Dobrý, nějakou sošku jsem našel, super. Počkej. OK, hele, pojďte za mnou. Pojďte za mnou. Pojďte za mnou. Hej, tady mám! Dobrý. Hej, kreténi. Debilové. Máte tady, vole... OK. Hele. Ty kočičky si s váma pohrajou, vole. Ha! Dobrý, možná, že... Hou, ty pičo, skočil jsem přes zeď, ale to se stává. Tak. Dobrý. Jo, tady jenom ten, dobrý, super. Tak, jasný. Budou, vole, nejdřív tady vyřešíme tenhle ten zádrhel. No, hele, to si vyřešte tady, vole, jak chce. Do prdele. No nic, hele, vem to. Rovnou to vem, tady asi není start mission, super. Nějaký kapitán, vole, prostě nějaký pošuk, vole, co si, vole, bude honit triko. No tak to seško. Jasný, čas získat tu. OK. Čas získat večeři. Tak jo, no, tak nenávidíš, vole, ty kočičky, vole, no, aby ses neposral, vole. Tak, přijdou další.
Přijde další, jasný. Tak, uvidíme. Ale možná, že ho zabijou. Nemůžeš mě vidět, kočičko. Nemáš takovej čuch jako pes. Dobrý, ale já si počkám. Prdele. Oni ty vole... Beast Hunt resolved. OK, tak se zlepšil, vole. Ale mě to nevadí, víš, blbečku. Kurva, on ještě není mrtvý, tak ho sežerte! Myslel, že... Tak, dělej. Hej, piču si! Do prdele. Ole! Do prdele! Podívej se na můj obličej. To je to poslední, co uvidíš. To víš, že jo, blbečku? To víš, že jo, ty blbečku? No tak ale... Do píči, tohle jsem nechtěl, ty vole. Do prdele. Tak, zkusíme. Do prdele, jak to? OK. Za chvilku seš mrtvej, píču si, víš to? No tak, kde seš? Kde ten pošuk, ty vole, vyjebanej? Ne, tohodle, vole, já jsem chtěl tohodle sejmout. Seš za chvilku mrtvej, víš to? Ty vole, on neumře. Ten pošuk prostě neumře. Smrt chce tebe, ne mě. No, to se uvidí. To se uvidí. Tak, kdo tady zůstane, vy mrtky? A? Tak, dobrý, já jsem teda... A když už jsem tady, tak asi dáme rovnou tu. Rovnou. A do prd... Hej, nech ho bejt! Ty vole, to nebylo chytrý. Dobře. Pěkně. To vyšlo hodně dobře. No, ty si prostě nedáš říct, co? Kurva, já jsem... Ty vole, jaký pošuk, ty vole, tady po mně bude házet... Těma, vole, jo? Tak, pojď. Už jdeš. Nikdo tady po mně nebude házet, vole, oštěpy, ty parchante. Do prčic, že se podařilo. Ty vole, já jsem chtěl jít na misi, kurva, vole, píči. No, ať už do prdele. Co ty, kámo? Hej! Žádný takový píčusy, vole. Dupr! Kurva. Jo, tady, dobrý. Takže, hele, vezmem. Tak, co, cože? Se mi úplně nechce. Tak, pak to máme, tak to máme, tamhle. Tak, jdeme dát, ale minule jsme blbli. Cože? Ale to mě nezajímá. Tady, vole. Tak, super. Prepare. Připrav se. Prostě se připrav. Hotové. A co když už připravený jsem?
Co když už jsem se připravený narodil? Měli bychom odejít hned, bo měli bychom jít hned. A kde? Běž za ní. Jsme tady. Servus. Padlý hraničář z Černé brány. Pojď blíž. Tvá dcera... Ne pro tebe. Nějaký šamanský keci. Velmi brzo potáhne po celém Mordoru, ale velká síla může být probuzena, aby se mu zabránil. Je to, proč jsem tady? Pronikni do Morgotskar. Vem výrobek, elfí výrobek od gůlů. Přemýšlel, co to je, jak to přeložit, a zbytek jsem nestihl. Zůstaň silná, mami. Tak jo, pojď. No one knows. She worsened after her travels. Is there not medicine? There was. But our camp was overrun. Co je s tvou matkou? To nikdo neví. Je na to lék? Byl v našem táboře. Dobrá, takže nějaký vidění od paní šamanový. Máme další úkol. Nevím teda co. No počkat, já musím někam do nějaký jeskyně, mezi gůly. Geralte, kde jsi? Musím do jeskyně mezi gůly sejmout všechny rozsekat, ty ves tam bude zase tam ten velký pošuk, ty vole, tak jsem v prdeli. A vzít něco, co vyrobili elfové, a donést to zpátky asi té královně Šaronu, šešli, nevím, to je jedno, prostě někam to doníst, vole, do toho místa. A pak se uvidí, to je vždycky, no, ale udělej to, pak se uvidí, jednoduchý, vole, jednoduchý zákon života. Udělej to, pak se uvidí. Tak ale kurva, dělej, dopí... Dobrá. Tak, jsem tady. Musím najít cestu do toho. Jseš mrtvej, vole, píčo, stejně, takže je to úplně jedno. Tak, OK, nevím, jestli jsem... Počkat. Já jsem se ocit někde úplně jinde. To nevím, jestli byl účel nebo záměr, ale tak stejně se budu muset vrátit, že jo, takže to jedno. Tak, šup! A co najdu tady, ale ty vole?
The elven stones luminous as if they were cast from light. Dobrá, ale... Jo, počkat, já mám i tady ty... Tak, vylez. Kurva, vylez. Ty nemůžeš tam vylézt, ty píčusy. Tak ale... Jo, tady. OK. No tak ale... Kurva, vylez. Děkuju, ty pošuku. Tak. Vem to. Super. Máme. Dobrá. Tak, weapon. Tady máme nějaký runy, nebo nemáme? Nemáme. Tak, když už jsem tady, tak se na to podívám, co jsem získal. Nějakou tady, blablabla, bla, bla, jasný. Tak, upgrade. Tyhle, co bych si mohl vzít? Death threat. To nevím, tyhle, to zatím asi, tyhle, to jsem v životě nepoužil. Shoulder charge, počkat, tady to přibití, combat drain. Raid. No, třeba, vole, vezmem, já nevím, space, třeba. Tak, co máme tady za vylepšení, to si píš, to beru. A beru tohle, tak, super, tady nic nemám. Tak, teďko zpátky na runy. Tady bude teda další runa přibitá, nebo vypálená, nebo jakým způsobem to... Tak, počkat, increase. Brutalize. Tak, capture tady. Change focus, to nechci. Change, chance, recover health. Drain, 58. Explosion kill. No, to nevím. Completing drain of brain. Počká, co tam mám? Jo, takže tohle a tohle. Takže tady to. Increase morale effect on enemies. Brutalize. OK, vezmu tohle, já nevím, já tomu se fakt jako... Tak, a tady ještě... Takže tady dobrý, tak máme hotovo, teda všechno bez vykřičníčků. Tak, a co teď můžu udělat? No, bych mohl vzít ty vole, když už jsem... Když jsem tady, počkat, 250, 400, OK, tak to vezmem, když už do prčic, když už jsem tady, tak asi nemá smysl, čekat. Nikdo jen slyšel píčusy, vypadni. Ej, kokot. Jste volní. Jo, počkat, já mám tady... Počkat, co to tady je teda? Tak... Tak, OK. Ty vole... No, a vem to. Jak to vezmu? No, tak. Tak, vem to. Super. Tak, máme další cetku, sběratelskou Ritual Cup, rituální hrneček. A nebo korbel, no. Takže... Tak, tady další, počkej. Jo, tamhle, OK. Tak, pika. Dobrý, vem to, dobrý, máme další. Další část obrázku. Dobrý, tak tady ten obrázek vezmem celý, to není třeba se bát. Tak vezmem možná tohle, jestli teda to nebude, nebo respektive jestli to bude, tak to je pit, jo, aha, tak to nic, tak to nevezmem. Respektive, tak hotová. Tak hotovo. Dobrý.
Výroha je blbečku. Tak, díky. Jste volný. Freedom. Přesně tak, vole. Freedom. Do prčicek. Ty vole. Tak. Počkej. Kurva. Aha. Tak, to bude asi tady nahoře. Tak, ještě vejš. Do prdele. Ečka, tohle, ečka. No tak, tohle se skoč. Tak, a jedem nahoru, nahoru. Ještě není ono. Tak, vylez, kurva. No tak, ale do píči. Jakým způsobem tohle funguje? Dobrý, a vida. Tak, je to tady, super. Máme další cetku sběratelskou, super. Tak, Forlorn's Ring, nějaký prstýnek. Pěkný. Pěkný, ale jak říkám, já se na to budu muset podívat někdy. Is there nothing these Uruk will not desecrate? For them, beauty exists only to be destroyed. No tak, ale... I don't like the way that man scum smells. Smells like dinner, man. Dobrý, ty jdeš další, neboj se, kámo. Tři? Ale kreténe, nemlaj do tý zdi, vole. Ty taky do toho nemlaj, ty píčusy. A ty jdeš taky, vole, mamrde. Dobrý, hotové, vole. Tak, máme. Super, a jdeme. Tady to vypadá na zelený. Moment, moment. Tak, naserte si, kreténi, díky. A já jdu teda za žlutým puntíkem. Tak. 180, no. Zkusíme. Hele, jeden. Dobrý. Do prdele. Druhej. To nestihne, pošuk. Paráda. Novina. Ale. Tak, zkusíme teda ještě dál. Já říkám, když už jsem tady... Tolik mrtvých. Gůlové. Budu... Cože? Musím sledovat gůlí stopy. OK, tak jdem sledovat gůlí stopy. Zkusíme... Zkusíme teda ještě... Mimochodem... Čus, kreténi! To je super, ty máš. Tak, hele, já nemám čas na vás, blbouněj, takže jděte do prdele, děkuji. Co je tady to? Do pr... Ty vole, já jsem kokot! Já jsem kokot! Víte to? Všichni už to vědí. Všichni už to vědí! Ty vole, kam mám jít, ale do píči? Pohodě. Počkej, tady, jo, dobrý. Tak, tady musím jít. Tady jsem určitě nešel. Kolik jich je tady? Jeden, druhý, třetí. No nic. Mrdat. OK, hele. Seš. Dobrý, a co ty uděláš? Nemáš kam utíct, blbečku. No, no, to se... Cože? Já musím... Tyhle, to... Jdu správně vůbec? Mě zajímalo fakt, jestli jdu správně, ty vole. Nevím, prostě sledu stopy a jdi za nima, vole. Jednoduchý. Hmm.
OK. Tak, myslím si, že jsem našel to místo. Cože mám? Na jedno. Tak, OK. Další útok. Ty sračko, pojď sem! Tebe si vychutnám. Počkej. Je to ono? Možná, že jo? Moment. Ne, není to ono, kurva. No, nevadí. Dobrý. Tak, počkejte, to teda tady... To tady vypadá, ale já potřebuju tady nahoru. Jasný, když už jsem tady, jdi do hajzlu. Počkat, kurva, vem to. Tak, dobrý, máme další obrázek, super. Počkat, dělej, ukaž se. Šup, dobrý, něco se tam objevilo. Tady, dobrý, tak, hotové. A pokračujem. Pokračujem. No tak, ale, tak můžeš ale jít, kurva. To si děláš, prdel, ne. No. Dobrý, ty vole, naštěstí, ty vole, mi to ukázalo jako... Dobrý den. Tak, hotové. Ale počkej. Dobrý. Tak, kde pak? Ale vem to. Dobrý, něco dalšího jsem našel, ty vole. Takových věcí, co jsem našel, ty vole, já si myslím, že to budu muset dohrát, tuhle tu misi, takže rychle, vole, musíme máknout, kurva, už máme skoro hodinu, ty vole. Nějaký blockbuster, něco, vole, něco, to je jedno. Tak. He lost his brother. Hunter and hunted. Death takes them all. No tak, ale... Vem jí. Tak, díky. Mimochodem... Kurva, tady máš. Tak, já musím tudy. No si jo. Treasure. OK. Poklad. Máme ho. To je ono. To bude ono. Vytvořeno samotným temným pánem. A pořád... Byli jsme zrazeni. Může to zničit celou středozem. Kurva vole. Myslím si, že se na mě vrhnou ty vole asi v miliardě. Počtu miliardy. Dopr! Kurva. Co je to za srůdu? Defeat. No tak. Plivej na mě, ty píčo. No tak. Můžu tady vylíst? Nemůžu. No vydávala blbečku. No vidíš. Není ti příjemný hoře, co? Mně by taky nebylo příjemný. Ale.
jedna, druhá. A teď pojď. Dobře. Do prdele. OK. Ty vole, do píči, no tak to jsme v prdeli! Do prdele. Tak. OK. Je dole? No. Dobrý, escape the cave. Odkud? Kudy? Jo, tudy. Musíme vypadnout z týhletý do prdele. Vypadni. Kill with fire. Nemám žádný fire. Já jsem to totiž do prdele. A kurva vole, ty vole. Počkej. Moment. Vydrž. Tak pojďte zmrdi. Ha! Čuráci. Oh, do prdele. A kurva vole. Já jdu na druhou stranu, že jo? Ne, nejdu. Píči, makej. Tak pojď. No pojď, blbečku. Do prdele. Jdeme, vypadneme odsaď. Kurva, vypadni. Hele, máme 30 ohněm, super. A do prdele. No tak, dělej, makej. Mimochodem, mějte se tu všichni skvěle, kreténi. Já už do prdele. Kurva. Jop. A do prdele. Kurva. Mimochodem, nebylo by lepší nechat se tam zabít, když už jsem mrtvej. Není... Torvin. Lovec příšer. Sadím se, že... Ne, jsem vděčný za tvoji pomoc. Ale nech to bejt. Bylo to jenom nový lovec partner. Co lovíš? Co by mě mohl zajímat? Hemer, co? Každý stvoření má svůj se stává, ty vole, lůr, co je lůr? Můj tábor není daleko. Najdi trpaslíka. Nebo najít trpaslíka, nebo tak něco. Dobrý, takže, máme teda super. Tři tajemství. Voda, vzduch a oheň. Takže moment. Do prdele, počkej. Moment. Takže tady v tom světě novým, tady máme taky nějaký, počkat, tady to je Udún. Ale když už jsem v novém světě, tak už bych to nechal, počkej, co je tady to? Queen. Tyhle, asi bych šel rovnou na tohleto. No pak se, uvidíme. Tak, ale ještě se, ne, počkat, tady máme ještě něco. Jo, to bude zase nějaký příběh, nebo něco takovýho, nějaký, jo, další, co? Jo, tady bude další postava, to bude ten, Ne, nevím, to je jedno. Takže, máme teda, trošku jsme postoupili,
nějakou královnu jsme objevili, co potřebuje pomoc, takže uvidíme, jak to teda půjde dál. Takže díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody Serus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.